Hezký. Hezký, no. Jako není to špatný. Jako asi bych furt měla začínat. Nedostala jsem úplně pochvalu, ale samozřejmě byla radši, si myslím, ale ona už byla v přípravě na zápas, takže už si myslím, že byla hlavou někde jinde a mě to samozřejmě nevadí. Já jsem od začátku zápasu špatně returnovala, nebo nemohla jsem to úplně číst a dostat se do toho rytmu. Ten servisující game, který jsem ztratila, tak tam zahrála dobře, měla tam dva takový míče, který jako mohly být tak i tak, ale pak jsem se do toho pomalinku dostala, dala pár druhých servisů, do kterých jsem mohla jít a to si myslím, že začalo být jako trošku na té mé straně, protože z toho druhého servisu, když jsem je zatlačila, tak už byla pod tlakem víceméně celou tu výměnu, takže jsem se snažila hlavně to dostat do té hry a tam jsem se trošku rozehrála, bylo to lepší a potom, jak na to neměla úplně čas, tak začala kazit. No. Tak naši jsou věrní fanoušci, že? Super, že jako jezdí takhle všude. A je to vždycky jako speciální hrát takhle Fed Cup. Já musím teda říct, že my jsme dneska čekali trošku peklo, ale s porovnáním s Prahou to peklo moc není. Musím teda říct, že fanoušci naši byli jako mnohem lepší než jejich a fakt byli super. To je hezký, že když hrajeme takhle venku, že pořád jako jdou hodně slyšet a on patří velký dík, protože takhle cestovat s náma všude je teda náročný, ale jako jsou skvělí a nám to pomáhá, nebo mě teda osobně to pomáhá hodně. Zápas jako obecně samozřejmě, že vždycky musíš čekat asi nebo počítat s tím nejhorším, co může být. Já jsem věděla, že Julia jako na té Antuce umí, no to tady jednou vyhrála, hrála teď finále v Charlestonu, takže jsem jakoby čekala, že to fakt jako bude strašně natěsno a myslím si, že tam rozhodlo fakt jenom pár jakoby těch chvil a potom jak už každá jsme byli na té jedné straně, já nahoře a ona trošku dole, tak v tom se už pokračovalo celý ten zápas, ale každopádně ten zápas jako hodně potěší, protože víme, že tady prostě každý ten bod bude strašný boj. Já jsem to nevěděla, že teda má tak jako neúplně volnou bilanci ve Fed Cupu, já jsem, je teda jako pro mě trošku asi známka to, že jako je první v jejich týmu, což si myslím, že pro ní je úplně jako novinka, že vlastně NG je za ní, i když třeba jako o místo nebo to jedno, ale že se s tím asi úplně takhle jako nevypořádala moc dobře. Takže já si myslím, že ten tlak, který nevím, jestli z okolí nebo sama sebe, co si dala na sebe, tak si myslím, že ji trošku dneska jako taky trošku svázal a myslím si, že jako asi pro ně by bylo lepší, kdyby byla ta druhá, no. Já jsem zapomněla ponožky. Jsem jako měla ponožky, ale mám jako ponožky na zápas a na trénink, no. A měla jsem jako tréninkové ponožky, jako asi bych to zvládla, ale zase... Ale to, zvládlo se to dobře, máme šikovný ještě než začala rozhrávka, tak už tady byli, víš? Jo.